Dobrý den, tentokrát aktuálně z trhů, ale s Ronem dneska aktuálně z nemovitostních trhů. Dneska to nebudou akcie, ale podíváme se na nemovitosti, protože do portfolia patří. Beď, Rony. No já si myslím, že určitě, vzhledem k tomu, že když je někdo, kdo si chce opravdu postavit nějaký portfolio odolný proti, proti větším výkyvům, protože samozřejmě někdo ty výkyvy nesnáší dobře, tak, tak z toho důvodu si myslím, že, že nemovitosti do portfolia určitě patří. Jak se jim daří v poslední době? Nebo jak se jim dařilo třeba v nějakém delším časovém úseku, abychom se na ně podívali? Já si myslím, že se jim daří velmi dobře za prvý, proto, protože a, oni dokážou a, v podstatě jakoby překonat inflaci. A proto si myslím, že třeba tohle je, je, třeba lepší nástroj než, než je zlato. A navíc mají dodatečně výnos. Jo? Takže, takže, z tohohle důvodu a si myslím, že a ta výkonnost jejich nebyla vůbec špatná. Samozřejmě tím, jak banky snížily sazby na nulu, tím, jak nebo centrální banky sa snížily sazby na nulu nebo dokonce do záporu, tím, jak se vlastně dělá QE, vykupují se dluhopisy, tak, tak vlastně investoři logicky, kteří nejsou zase tak úplně, řeknu, agresivní, že by si kupovali akcie a chtějí nějaký pravidelný prostě přírůstek na své investici, a, který bude vyšší než inflace, tak, a, tak, začali právě investovat buď do, do, nemovitostí, anebo do ty takový, ty, řeknu, Víc agresivnější, konzervativní nestoři do, uh, do real estate fondů. tady připravil jo. graf? Uh, co to je? Já jsem si připravil graf tady, uh, to je uh, ta, ta bílá čára, která je tady, tak, uh, tak to je výkonnost, uh, výkonnost ETF na americký real estate a to nahoře ve srovnání teda s, uh, s indexem SP 500. Jo, tady je vidět, že S&P 500, hlavně teda za poslední období, kdy rostou technologie, tak výrazně teda, nebo výrazněji ten, a ten index nemovitostí překonal. Nicméně, když se podíváme z nějakého dlouhodobého pohledu, řekne, řekněme z pohledu deseti let, tak S&P má průměrný výnos 13,7%, a real estate jsou na 8%, ale musíte k tomu a vlastně jako říct to, že, a, že, ta volatilita na těch, na těch real estate je, je, mnohem, mnohem nižší než na, i, i na akciových indexech. Jo. Takže, a, takže, z tohohle důvodu a, si myslím, že nemovitosti prostě do toho, a do toho portfolia patří. My se dneska nebavíme o nemovitostech, že bychom si teda koupili ty cihly, že bychom si koupili mm -hmm. dům nebo byt. Dneska vlastně asi nejjednodušší cesta je pomocí nemovitostních fondů. A teď teda se vrátíme z té Ameriky, protože teď si tu Ameriku, mm -hmm. vlastně do Česka. Mm -hmm. Co tady je a jak ty, jak ty fondy fungují? Tak tady jsou dva typy fondů. Jsou fondy pro, pro jako retailové investory a, a jsou fondy pro a jako FKI, a to znamená, to jsou fondy pro kvalifikované investory. A fondy pro kvalifikované investory většinou nebývají oceněné, oceněné, na denní bázi. To, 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 je jako veliký rozdíl, protože oni se ocenují, dejme tomu, a měsíčně, čtvrtletně, poletně a tak dál. A naopak ty, ty retailové fondy, takové te, pro, pro ty menší středatele, tak, tak ty se oceňují třeba na denní bázi. Jo? A, mě, a, a samozřejmě tím a, tím je spojená i likvidita. To znamená, že vlastně ten, takový ten retailový fond a, si můžete, a můžete vlastně denně nakoupit a prodat. A nicméně ty ty FKI fondy si můžete nakoupit třeba, řeknu zase, jednou za měsíc, jednou za čtvrtletí a tak dále, jo? Kdy, kdy dochází k ocenění. A nicméně je tam poměrně velká diskrepance nebo, nebo rozdíl ve výkonnosti. A třeba ty retailové fondy nesou někde okolo třeba 4, 3 až 5 řeknu. A naopak třeba ty, a ty fondy pro kvalifikované investory nesou třeba 8 až 10 jo, per annum. Což si myslím, že na, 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 aktivum takového typu je velice, velice zajímavý. Jo? Ten jak vlastně ty fondy pracují, oni pracují s finanční pákou. Je to tak, že vlastně ten fond dá, dejme tomu, do té, do té nemovitosti dá pouze 50% svých aktiv a 50% si půjčí. V průměru řeknu, že, že vlastně ta, ten ta páka nebo, nebo ten leverage je někde okolo 50%. My jako, jako Wooden Company využíváme trošičku větší páku a právě proto, aby jsme zmaximalizovali výnos pro investora, takže třeba dejme tomu v našem fondu, který, se, který kupuje kancelářské budovy, tak, tak tam máme 60% páku a tím pádem prostě ten výnos je samozřejmě pro, pro, investora velice zajímavý. Takže se vlastně využívá to, že jsou velmi levné peníze že Přesně a tak. nějakým způsobem, protože ty jíldy, ty výnosy šly dolů, tak vlastně bez té finanční páky, aby si dodal tenhle ten výnos, to nejde dneska v zásadě. A, a, těch těch 80%, tak, procent, tak. Jako, to je jako hodně, když máš, bance nula. Jasně, tak, jako, jasně, jasně. je to, je to hodně. A, ta finanční páka je samozřejmě zajímavá v tom, že, že vlastně vám, vám to multiplikuje, ten, a, a tu vaši investici. To znamená, že vlastně pokud Uh, fond pro kvalifikované investory, a uh, pokud do, do něj dáte 1 milion korun, tak s tou pákou 60% je to vlastně stejné, jak kdybyste tam dali 1 600 000 korun. S čím pádem vlastně ten váš výnos potom je uh, je o to, o to vyšší. Jo? Ty jsi možná začal už vlastně segmenty toho trhu. Jsi říkal, že investujete tady do kancelářských budov. Uh, jak se tomuhle tomu sektoru vlastně dařilo minulý rok v té mm -hmm. době nejvíc covidové, asi? Mm -hmm. A co se dá čekat dál, když začneme u kanceláří? Uh, samozřejmě tiskem proběhlo spousta článků negativních ohledně kancelářských prostor, a že vlastně spousta lidí je na home officech a že teda firmy zvažují, že budou snižovat svoje kancelářské prostory. Že už se nikdy nevrátí. Že, že už se nikdy no. nevrátí jako, a tak dále. Nicméně myslím, že spousta uh, uh, Tady i, na, i našich uh, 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 posluchačů určitě ví, že a jako, kteří pracují z domova, mají doma třeba malé děti, tak to se opravdu jako dlouhodobě nedá. Jo, prostě tady ta, uh, ten člověk potřebuje socializaci, potřebuje být v, uh, v tom kolektivu a, a, a mnohem líp se takhle řeší problémy, pokud jste face-to-face, face, než než přes nějaké zoomy a podobně. A Já si myslím, že uh, kanceláře tady byly po roce 2008 po roce 2001, kdy vlastně byly opravdu útoky na, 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 kanceláře a tak dál, já si myslím, že budou dál, protože opravdu jako ty firmy ten, tu kancelář potřebují. Co se týče v podstatě, co se dělo v našem office fondu, tak nám paradoxně ještě jako se snížila, snížila snížil počet metrů, který nemáme pro Jo. Aktuálně na, ty naše budovy jsou pronajaté, řeknu, z nějakých 97,5% a nevidíme zatím žádný tlak, nějak výrazný tlak od firem, že by že by, chtěli, odcházeli. Že by odcházeli, nebo že by chtěli snižovat svoje prostory. Jo. Takže, a, takže prozatím to vypadá velmi dobře. To se stále bavíme ještě o kancelářích? To se stále bavíme o kancelářích. Tak, to byl vlastně jeden segment, kde jste hodně aktivní nebo u ten kompeny. Druhý je vlastně obchodní centra. Tam je jaká je tam situace, protože tam je, tam, uh, tam je situace samozřejmě o trošičku horší. Je to dané tím, že je zavřeno. Jo. Až se to zase znovu všechno odevře a zase lidi... Uh, já si myslím, že lidi, jak jsou držený doma, tak až, až prostě bude tam možnost jít něco, něco koupit do toho obchodního centra, protože ne všichni uh, jsou, jsou na, na, na e-commerce. Je fakt, že prostě pro ty děti potřebujete ty boty koupit, že, tak, aby jim to sedělo i pro dospělí prostě vyzkoušet všechny tyhle ty věci, šáhnout si na to, prostě m, to jako na, tam, na, na té stránce prostě ne, ne Já tě možná poprosím, ty, vlastně ty si připravil ty fakšíty, jenom vlastně ukázat, o jaké formě se jedná teda oba dva. Můžeš... Ještě, ještě, bych, ještě bych jenom to doplnil, uh, co se týče našeho retail, uh, nebo realist uh, retail fondu, což je jako, není to retailový fond, je to, fond, je to jenom tak na, jako na, uh, nazvané proto, protože, se zaj, protože kupuje jen uh, obchodní centra, nebo má dvě obchodní centra v současné době, a tak vlastně jeho výkonnost za poslední rok byla 4,6% nebo 4,5%, což si myslím, že v době zavření jako není rozhodně špatný výsledek. A já si myslím, že až jako se, to, se to nějakým způsobem odevře a, a lidi budou moc zase znovu nakupovat, tak, tak se dostaneme opět k té výkonnosti, kterou my slibujeme, to znamená někde mezi 8 a 10% per ránu. Já ti možná poprosím jenom vlastně ukázat, aby tady vlastně i ukázat, jak, jak to, jak to já tam jsem vypadá, si... protože ještě možná k tomu krátce mm -hmm. to vlastně projec. Tak my, uh, my, uh, my tady máme, nebo chtěl bych tady říct něco o Office Fondu. Uh, office Fond aktuálně teda má uh, šest kancelářských budov, čtyři v Bratislavě, dvě v Praze, takže ta diversifikace je poměrně silná a navíc vlastně uh, co tak, uh, tak se díváme teď aktuálně uh, i vlastně do, vedlejší, do vedlejších zemí. a um, Co je důležité, tak vlastně tady je vidět výkonnost. Návratnost za posledních 12 měsíců byla nějakých 8,8% a tady je důležité toto, toto číslo, já nevím, jestli to vidět, toto číslo je důležité, což je, což je, což je aktuální jíl, to znamená, to je výnos těch budov. Jo, vezměte si, kolik, kolik dneska dostanete, když, když nainvestujete do bytu v Praze. A ta výkonnost to toho bytu procent, je nějaký 2-3%. Tady vlastně, když si koupíte, když si koupíte kancelářský fond, nebo, nebo fond, fond, který investuje do kancelářských prostor, tak ten výnos je 7,3%. a to je výnos jenom té budovy. To znamená, že to je vlastně výpočet, co dostanu na nájemném, minus náklady a tak dál, lomeno, jak je oceněná ta budova nezávislým oceňovatelem. takže takhle. Takže atraktivní výnos ještě v porovnání s tím, kdyby člověk si vlastně uh, Přesně tak. A dělal nebo investi investiční byt, nebo a respektu, tady, a a tady ještě, co je, co je, zajímavé, že, uh, že, jsme tady spočítali, kolik nás, uh, uh, za kolik si vlastně kupujete metr čtvereční kancelářského prostoru. A je to 2220 euro, řeknu, což je přepočtu nějakých 60 000 korun. A když se vezmete, když si vezmete, kolik stojí byt v Praze, 100 000 korun za metr a máte tam výnos 3 3 PA, tak tohle to je a, a je samozřejmě mnohem, mnohem zajímavější investice. Takže to byl krátký vlad. ještě vlet, poslední těch, věc, pardon, detailu, pardon, ještě poslední věc, co bych k tomu chtěl dodat. Tenhle ten aktuální yield, vzhledem k tomu, že my tam máme 60% zapáčení, nebo 61% máme, máme, vlastně leverage, tak, se, tak jako střízovým odadem se dostáváme někam k výnosu ročního toho fondu, řeknu k těm 12%. 12 a nicméně od toho je potřeba odečíst samozřejmě náklady na financování, které jsou někde 1,5% plus minus, Uh, samozřejmě nějaká, uh, nějaká odměna zprávci a tak dále. Takže na, na, nějakém čistém výnosu jsme někde mezi 8 až 10 procenty. Jo? A takhle by to mělo, dejme tomu, pokračovat i dál. Na co bych se ještě díval u ostatních uh, nebo, nebo, u fondů uh, tady s tou tématikou je, jak dlouhý mají tzv. volt, což je, což je vlastně průměrná délka a, a kontraktu nebo náj, nájemního, hmm. nájemního, kontraktu, což v tomto, v, v tomto našem fondu je skoro pět let. Jako, to je dobrá hodnota. To je, no, dobrá, hodnota, let to je jako dobrá hodnota, to je dobrá hodnota. Máme ten opěrný bod v těch kancelářích a, a v, těch, v těch obchodních centrech. Tam jsme chtěli asi nějakým způsobem zůstat a, a věříme tomu, že ty obchodní centra takže, jako m, tržiště tady jsou od, od nepaměti prostě a jenom jenom se nějakým způsobem prostě z, a, a se, se mění. Jo? Takže už, už, dejme tomu, někdo chodí rád na náplavku, tam si tam si koupí nějakou biomrkev, což byl jako zásadní problém pro někoho. Jo? Pak a, a, pak a, jako je spousta lidí, kteří chtějí to mít všechno v jednom, takže ty jdou do toho nákupního centra a já si myslím, že ty lidi prostě tam chodit, chodit budou, až budou mít možnost. Tak to byla taková tečka. Dneska jsme teda probrali nemovitosti a my se zase asi vrátíme k akcím, protože uh, ty tady možná jsou populární, ale bez těch nemovitostí v portfoliu uh, to nedává smysl, respektive potřeba je tam mít. Potřeba je tam mít. Já udělám pozvánku na pátek, tam budou zase akcie s Honzou Hajkem z fond, fondu Top Stocks, takže zase další zajímavý host v 10 hodin. Vracíme se od nemovitostí k akcím. Rony, no, díky moc. Ještěji. Není zač. Naschledanou. Naschledanou.